Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. Hezký den, ahoj. U dnešního dílu Made in Brno přivítám tři herečky, Nikolu Zbytovskou, Danielu Zbytovskou a Barboru Seidlovou, dohromady divadlo Malé hry. Užijte si díl a budeme rádi, když nám dáte vědět, jak se vám líbil. U dnešního Made in Brno vítám tři dámy, Barboru Seidlovou. Ahoj, díky za pozvání. Ahoj. Danielu Zbytovskou. Ahoj. A Nikolu Zbytovskou. Tři herečky s velkým H a dohromady Malé hry divadlo. S malým H. Já jsem moc ráda, že jste dorazili. Malé hry je Made in Brno. Ano, jo. Čistě. To je čistokrevný. Dalo by se říct, že to je takový brněnský bioprodukt. A vy tři jednotlivě osobně jste taky Made in Brno? Já jsem rodilá Brňačka. Já jsem sice rodilá Pražečka, jenomže mě z té Prahy odvezli docela včas do Brna a já jsem jako malý dítě už byla na provázku ve studiu dětským, takže v podstatě to Brno a ten humor brněnský, vůbec to brněnské divadlo mě ovlivnilo fakt jako v tom od těch třeba 8 let, jo. Takže to si myslím, že už můžu říct, že jsem Brňák, no i když jsem teda z těch Davids. No a já se teda úplně jako cítím být jako Brňák, ale je pravda, že jsem tady oproti holkám to nejkratší dobou, že jsem tady až od 14, protože pocházím z Mikulova s drobnou odbočkou asi 6 letou v Praze, kde jsem studovala a chvíli žila. Ale jinak jsem v podstatě 60 let už tady žije. Takže jste Made in Brno. Ale vy jste měli nějakou ještě přestávku v Itálii, jestli se nepletu. No, ona ta Itálie je spíš taková, to ani není přestávka, to je prostě kus života, že jo. Já jsem tam studovala hereckou školu, žila jsem tam, ale to tak jako, že na přeskáčku, že jsem se pořád vracela tam a zpátky. A ona Niky se mnou jezdila, Bára, když jí bylo 14, tak se tak nějak přidala. Takže my jsme v té Itálii, to se dá říct, že to je náš druhý domov. A teď jsme se tam teda nenakazili, jo, dobrý je to. Teď jsme tam dlouho nebyli, pravda. Ale jako je pravda, že nás hodně ovlivnila, no. A Nenka tím, že tam studovala, tak vlastně hrála představení divadlo jednoho herce. Hrála jak v češtině, tak v italštině pod režií Petra Scherhaufera. No a potom jsme si řekli, že bychom mohli zkusit to, co jsme hráli tady. Byla to tehdy pohádka pro děti, že bychom je mohli zkusit v Itálii, tak to jsme udělali. No. Takže nebyl to žádný odchod do Itálie, ale bylo to jedno. Pořád jsme se drželi, tak nějak jako člověk si je vědom, že v nějaký zemi máte kořeny. To dětství, to něco, prostě ten jazyk třeba, protože ten jazyk to jde z nás, že? To je DNA, to je otisk. A vy, když se přestěhujete do Itálie, tak když člověk tam jako žije, mluví tím jazykem a všechno, tak tam má taky to svoje DNA. Jo? Ono se to trošku mění, protože ten jazyk vás taky jako hodně, hodně poznamená. Takže, ale nejde to opustit. Jo? Já si myslím, mně je líto lidí, kteří jako vyloženě opustí ten svůj domov a jsou někde, já si myslím, že vždycky potom se jim zasteskne a říkají si, že možná přeci jenom by se vrátili, nebo by ten domov chtěli zase nějakým způsobem pojmout. A ono, když člověk nebude ten svůj domov milovat, tak nikdy nenajde ten klid, protože ta láska k té zemi, pokud před něčím utíkám, tak to nikdy nenajdu. Já prostě musím milovat to, co mám, abych mohl milovat to ostatní. Jako, tak si to aspoň myslím. Ale je krásný, jako ta druhá kultura vás vždycky jako hrozně obohatí. A vidíte ty věci mnohem snadněji s tím nadhledem. Jo? Protože každá ta země má svoje zákony a to, co tady je jako trošku už zakázaný a je moc, tak tam vůbec neplatí a je to zase posunutý a je tam trošku blbý a zakázaný něco jiného, co tady se zase může. Takže vy si v tom tak jako, no jako třeba žít jako jednou nohou někde a druhou je strašně příjemný. Jo? Jako, že vás to tak vyhodí vás to trochu z té hlavy.
Já vás vnímám jako cestovatelky, jako milovnice dobrodružství. Takže jako je to tak, že vždycky se jedete inspirovat, obohatit někam za hranice a pak se zase rádi vracíte zpátky. No, je to tak, že my cestujeme hodně, ale možná je to daný i tím, že my v podstatě, i když tady hrajeme v Brně jako v divadle Bolka Polívky a máme tady jako zázemí, tak my jezdíme po celé republice, po všech divadlech, kulturních stáncích a od té doby, co vznikl pořad Čtení ke kafy, který je určený i pro galerie, knihovny a menší sály, tak opravdu úplně jako po celé republice. Takže nás, když teďka třeba nechají doma, tak my se třeba jedeme jenom projet autem, jako kousek, že nám to prostě líbí, to cestování jako celkově. Mně to přijde jako, od malička jsem tak zvykla, mně to přijde úplně přirozený vlastně neustále jako kočovat. Uh-huh. Jo, a teď to je krásný, protože vy máte kamaráda a vůbec vám nepřijde, že je 400 kilometrů. Uh-huh. Protože tak se zase s ním vidíte a pokračujete tam, kde jste minule přestali. Uh-huh. Jo, pak se zase přesunete. Jo, je to takovej asi, myslím, že na všechno si člověk zvykne a my asi nám to už zalezlo jako pod kůži, už jsme na to hrozně zvyklí. Jo. Takže jestli je to po naší republice, to cestování, nebo mimo naší republiku, to je úplně nepodstatné. A nádherný je, že když je to mimo tu naši republiku, tak čím víc cestujeme, čím víc poznáváme, tak tím víc nacházíme krás u nás. Mm-hmm. Že vlastně přicházíme na to, že je spousta úžasných koutů země, spousta úžasných míst, kam člověk může vycestovat, hledat je tisíce kilometrů daleko, ale pak přijede sem a najednou se dívá, já se vždycky pokouším dívat se těma očima toho cizince na tu svoji zemi. Mm-hmm. Tak, jak se dívám na Itálii, na Řecko, na Portugalsko, na jakoukoliv zemi, kterou jsme navštívili, tak vždycky ten měsíc po tom návratu chodím po té naší zemi a dívám se na ní jako turista a zjišťuju, že to tady máme také hodně dobrý. A to se mi na tom cestování líbí taky moc, že se vždycky vrátím na tu domovinu, do té rodné hroudy a vlastně mi to tady přijde úžasný. No, mně třeba přijde úžasný to, že slýchávám, no jo, my Češi a my jsme takový a ta švejkové a to tam někde jinde a to ty Italové a teď člověk, když tam žil, že jo, tak do toho trošku nahlídl a ono to tak vůbec není. Ono vlastně si najednou začnete vážit těch českých výsad toho, že my třeba hodně čteme, že v podstatě s kým se bavíte, tak to má hloubku, ten rozhovor, nejde to úplně po povrchu. A že máme spoustu krásných vlastností a třeba teď, tady v téhle době, kdy nás to mačká jak citron, tak si všimněte, že okamžitě jsme všichni kreativní. Začneme kreativně řešit situaci. A někdo tomu říká, že švejkujeme, mě to vůbec nevadí. Je to vtipný, protože každý si v tu chvíli vymyslí něco kreativně a to už máme v sobě jako Češi, že jsme kutili na těch chalupách a my vždycky něco vykutíme a to ta kreativita nás zachraňuje, protože to je vize, že jo, to je posun někam. Kdyby jsme seděli doma, plakali a dodržovali všechny předpisy, tak budeme moc hodní asi a budou z nás mít nahoře radost a budeme pěkná totalitička, ale vrátíme se někam zpátky do fašismu a komunismu, ale vlastně my jako kdyby si poradíme. My prostě v té nesvobodě, vemte si, jak nám přistříhli teď křídla, jak jsme si uvědomili, že ta svoboda je křehká, že ona vlastně najednou není. Ale v nás je. Já si připadám úplně svobodný člověk, protože v té mysli tam nikdo nemůže, tam prostě já ho tam nepustím. Mně je úplně jedno, co on si venku dělá, protože ta moje mysl je otevřená a já si tam dělám ty svoje kouzla, ty svoje... ten svůj život krásný a to si myslím, že Češi mají tohle a že vlastně to dokážou i potom jako dávat do těch souvislostí a do toho života a že já vždycky chodím a tak se nasměju tomu, co si zas někdo vymyslel, protože se něco zakázalo a on si to vymyslel, že mně to přijde krásně, mně to přijde ta kreativita, že vlastně to je vlastně způsob, jak z toho ven. Radostí, kreativitou, nějakou takovou, nějakým tím souzněním a pochopením se a tak, ale ta kreativita, no. Já pořád přemýšlím, když mluvíš nad pohádkama, protože jsem někde četla, že vlastně svobodu může každý najít v pohádkách, respektive v té tvořivosti a v té kreativitě, která v nich je. Jsou pohádky jenom pro děti? Vůbec. To je prostě... To je takový svět, který je v nás ve všech. A já si myslím, že my dospělí je potřebujeme nejvíc. A já sama je píšu, takže vím, jak je to krásný, když se ponořím do toho světa. A
prostě, co si myslíš pohádky? No ty nás úplně svobodně. No jedna divačka naše nám po pohádkách, my, protože Danka píše pohádky, tak jsme vydali knížku Pohádky a malé hry, předtím knížku pohádek, která se jmenuje Jak na příšery, a máme s nima taky literární salon, kde ty pohádky čteme. A jedna divačka nám po tady tomhle literárním salonu napsala krásnou větu. Napsala nám, že pochopila, že pohádky nejsou pouze k uspávání dětí, ale k probuzení dospělých. Jo, a myslím si, že v těch pohádkách, proto je milujeme pořád, vlastně proto to není výsada dětí, ale spousta dospělých se dost rádi vrací k pohádkám, protože v těch pohádkách nalézáme svobodu. Myslet si opravdu cokoliv. A myslím si, že tu pohádku my můžeme přitáhnout i do toho našeho současného života. Že můžeme přestat říkat si, ale to je jenom pohádka, a můžeme začít věřit, že v těch pohádkách se dějí neuvěřitelné věci pro nás. Věci jako převtělování, teleportace, která se dnes vážně vědecky zkoumá. A dějí se tam to, co my nazýváme jako zázraky, ale my tyhle zázraky můžeme stejně tak žít v tom našem přítomném životě ve chvíli, kdy jim uvěříme. Kdy jim necháme jako ten prostor, aby se děli. Takže nejsou jenom pro děti. A já jenom to můžu říct teď z úplně jiného pohledu, jako pohledu toho herce. Když hrajete pro to dětský publikum, my jsme hodně, když my jsme nechtěli do angažmá, že když jsme skončili s tou konzervatoří a s těma školama, tak hodně našich spolužáků šlo samozřejmě do angažmá, aby měli to stálý zaměstnání. A nám, my už jsme dlouho věděli, že se nám moc nechce, jo? Takže jak se z toho... to zní moc hezky. To jako, no jasně, pomaleči. No. A tak jsme si naskoušeli prostě takové cokolovně tenkrát, pohádku, kterou prostě Danka napsala, byla o Ježibabách. My jako jsme netušili, že se dá na pohádce tolik pobavit, jo. Jsme se strašně pobavili. A pak tedy jsme to, že to tenkrát bylo vlastně nejjednodušší způsob, jak začít samostatně hrát, že jako byla potom obrovská poptávka, jo. A ještě těch divadel, jako kdyby nebylo moc, nebo možná bylo, netuším, ale v každém případě jsme začali hrát a kdekoliv prostě se to nabídlo, nebo se dalo vědět, že my něco takového děláme, tak toho bylo. A měli jsme toho hodně. A nemuseli jsme vlastně tím pádem být zaměstnaný, nemuseli jsme chodit do práce, byli jsme na té volné noze, jo. S těma představení jsme strašně byli mladionky, tak jsme neměli odvahu jako jít hnedka do představení pro dospělí, protože jsme ještě jako nevěděli, jak se v tom pohybovat ani v těch pohádkách tenkrát, jo. Ale je to, nebo vždycky to bylo tak, že jsme vyšli tu školu jako oficiální a teď najednou člověk předstoupil před ty děti a tak, jak všichni herci se tomu jako smějou, opovrhujou tím vlastně vůbec tím věnováním se jako třeba dětem, oni je berou jako, že jsou to vlastně, oni říkají pravdu, to publikum dětský, ono když na vás bude křičet a bude vám říkat a někdo někomu dá pusu, ono to má nějaký logický důvod. Oni vidí ty věci úplně strašně jednoduše, oni vůbec nejsou hloupí. Jo? A první věc samozřejmě, protože oni neví, že vás mají nepřijímat, takzvaně, když to tak jako nazvu, tak jako otevře se opona, nebo když tam není, tak prostě vylezete na jeviště a vy cítíte, že oni se na vás koukají, říkají si, ježiš, to je bezvadný. To se mi bude strašně líbit, bude se mi to strašně líbit až do konce. Je to úplně skvělý, já mám takovou radost, tady jsem. Takže vy si řeknete, jako, a okamžitě vám to jde samozřejmě. Když dostanete takovouhle palbu od nich, ty energie, já se vždycky chodila a říkala jsem si, já to vůbec, to je šílený. Já jsem z toho tak nabitá. A vlastně teďka žádnej normálně, jako by můj spolužák by ani nic takového dělat nechtěl pro nějaký jako děti. On mi to ani nikdo nebude chtít vzít prostě. Tady tohle tu zábavu, jo. No a samozřejmě pak jsme jako rostli, že jo, vyrostli, začali jsme mít sny, začali jsme snít o tom, že bychom si chtěli udělat jako vlastní představení pro děti, logicky. Pro dospělí. Pardon, pro dospělí. A přišlo teda k tomu dni, kdy jsme zase měli naskoušenou prostě hru, která jsme měli scénář, zase Danka psala a pomáhal nám s tím jeden dramaturg, kamarád, aby jsme to, taky jsme nevěděli, jak se to dělá, jo, ale on nám řekl třeba stavbu dramatickou a celý nám to vysvětloval, jak to udělat, aby ten divák na to přicházel teprve, aby jsme mu to neřekli na začátku a tak. Naskoušeli jsme tenkrát Komedii nebe a začali jsme prostě hrát tady v divadle Bolka polívky pro dospělí. A oni nám tenkrát, tam byl jiný ředitel než dnes, a tenkrát on říkal, holky, a víte, do čeho jako jdete? Jakože tady si jako začnete hrát jako pro dospělí a víte, jako do čeho jde? Tam jsme říkali, no nevíme, ale tak jako... Asi díky tomu do toho jdeme. To je šestý začátečník a on neví, jaký jsou pro... My jsme nevěděli, že třeba
na to představení je potřeba plagát, nebo že to má nějakou propagaci, nebo že na to vlastně chodí nějaký diváci. To jsme jako že musíte pozvat ty diváky. Ale že musíte dát. No jasně, no jo, no. A jo, a teď jsme na to přicházeli, takže vždycky ten to znáte i od sebe, jo, takže pokus omyl, a teď jsme se u toho jako to učili. A teď dojdu k tomu dospělému publiku. Ono je to v obráceně, oni samozřejmě nejdřív ty lidi trošku sedí, protože už máme jiný přesvědčení, jiný zkušenosti, takže každý jako průměrný divák dospělý, tak sedí a buď je neutrální, anebo vyloženě, jako si říká, tam je i spousta samozřejmě manželů, který tam jsou jako povinně, jo? Takže ty úplně jako si sedí a říká si, jsem teda zvědavý, to je jako to utrpení bude lepší než ten fotbal, jako jo, a teď prostě, jo, a tam je fakt jako prvotně, tam je poměrně takový neutrál, nebo jako lehký třeba nepřijetí, málo kdo se jako strašně těší a říká si to, on neví, maximálně nevím, jestli se mi to bude líbit, jestli mě přesvědčí, tak možná jo, a budu rád, když se pobavím, ale zatím nevíme. A takhle čekají ty lidi, jo, a vy teda začnete jako s nima komunikovat a hrát, a potom zjistíte, že v podstatě jsou úplně stejný jako ty děti, že oni mají prostě to, že když Danka má oblibu jako skákat mezi diváky a jako v roli vždycky a někoho si třeba pojmenuje do té role a ten člověk jako hypotetický hraje, mě odzvonilo teď. Já jsem si toho všimla, ty tak i jako docela natěsno se s nima. Já se objímá. Oni jsou nesmí takový. Ne. Já si myslím, že oni nám i píšou, jak to byl třeba pro ně velký zážitek, že to nezažili a že se s tím setkali poprvé ještě takhle na veřejnosti, že oni jsou najednou, je na ně upřená pozornost, ale vzhledem k tomu, že to zástupce těch diváků, vždycky ten divácký herec, teda on tam nehraje, ale třeba ho objímám, nebo si s ním zatancuju, nebo něco, tak tenhle člověk najednou je jako zástupce toho publika a to publikum se s ním ztotožní. A vy, když ho milujete, protože já vlastně nemám důvod, proč bych já vlastně, když vidím ty diváky, tak k ním, tak jako bych si řekla, to je krásný, to je vlastně bezvadný na toto divadlo, že vás naučí milovat lidi. To je krásný a prostě všichni, kdo tady jste, tak já nemůžu je nemilovat, že oni přišli vlastně za náma, že jo. A my tam jsme teď spolu a teď jsme našli společnou řeč, takže to je, když jste na písku s dětskama, tak taky nemáte důvod, abyste se nemilovali a prostě nehráli si spolu. Takže najednou tam dochází k takové té radosti, jo. Ty diváci jako kdyby tančili taky se mnou a já jako taky se všema. A ta celá ta atmosféra najednou sklouzne do takové jako kdyby meditace, nebo bych to nazvala, prostě do takového něčeho, co se nedá popsat a co nezažiju u televize, že jo. Co zažiju jenom při tom živém kontaktu, když tam vedle mě sedí další lidi a vnímáme nějakou společnou věc, no. Tak to je takovej krásný. Jsem chtěla říct, že oni ty dospělí se do té polohy toho otevřeného jakoby dítěte taky dostanou. Jo, v určitý fázi se do ní dostanou a je to vlastně úplně stejný. Je to úplně stejný. Proto já si myslím, že ten asi ta průprava, že pro toho herce třeba, když si zkusí fakt jako se od těch dětí to naučit, jo, jak komunikovat vlastně, a vy to pak aplikujete na toho dospělého diváka, že strašně je to, jo, já si myslím, a to umí každý třeba dobrý komediant, že má v sobě prostě tohle to, že z toho člověka vytáhne to jeho dítě, že ho vlastně otevře. Jo, že ho dostane do toho bodu, jo, tak je to, nemyslím si, že svět dospělých je vážný a dětský jako veselý, ale je to jenom jako víc skrytý. Musí se k tomu člověk jako dostat. A proč myslíte, že to tak je, že to trvá, než ten dospělák se otevře, nebo... Protože má předsudky, protože má už nějaké svoje zkušenosti, které se mu potvrzují v průběhu života. A každý z nás má nějaké očekávání, každý z nás má nějaký... Zaslo nám světýlko, nevadí to? Nevadí. Jo, každej, už máme určitý zkušenosti a myslím si, že je třeba, v tom hraje velkou roli i to, že se třeba trochu bojíme projevit. Že si říkáme, ale jak když se budu chovat úplně přirozeně, tak třeba v té své přirozenosti nejsem úplně v pořádku. Takže já se v tom divadle nemůžu úplně přirozeně smát. Nemůžu úplně projevovat ty svoje city, které jako kdyby v sobě mám, protože třeba na nich není něco v pořádku. Třeba když se nemá chuť smát většina a já mám chuť se smát, je ten můj smích v pořádku?
proto vlastně ty lidi přichází už malinko okleštění těma různýma dogmatama toho, co se sluší a co se nesluší a vlastníma komplexama, který jim zabraňují v tom projevovat tu svoji přirozenost. Tohle děti nemají. Děti sedí a polovina jich strašně křičí nadšením a pět jich tam brečí, protože zrovna jim přijde, že to, co se odehrává na jevišti, není tak strašně srandovní, jak si myslí většina. Oni si myslí, že to je hrůzo strašný. A každý se projevuje úplně přirozeně. Kdežto my dospělí tohle nedokážeme. My si vždycky, my to dost často slýcháme od některých našich jako kamarádek, kteří jdou na představení a oni říkají, já jsem se chtěla tak strašně smát, mně to bylo hloupý, protože vedle mě ta paní, ona se jenom tak usmívala a já jsem chtěla věknout smíchy, ale ona se jenom usmívala a já už jsem si připadala tak hloupě, že jsem ten smích radši dusila. Jo, takže my se vlastně neustále ohlížíme na to, co ty lidi kolem, protože se bojíme, že my nejsme v pořádku. Tak možná třeba, jestli to je. Máme vlastní zákony, který nás prostě staví do toho, že jako to není tak jednoduché, aby něco byla legrace. A ono hlavně ty děti věří třeba na zázraky a dospělí už si myslí, že na to se nevěří, to jsou jenom nějaký ezoterici nebo nějaký hlupáci nevzdělaní, kteří tomu můžou věřit a najednou zjišťujete, že oni ty zázraky se vážně dějí. A když se podíváte tím správným směrem, tak ty děti mají pravdu. Ty děti to vnímají, oni jsou ještě napojený na jiné informace než my a tudíž ta jejich pravda je mnohem blíž, které bych řekla, jestli pravda existuje, ona je asi pro každého jiná. Každý jo? Má svoji. Každý má svoji, ale jako jsou nejblíž k tomu, jako kdyby osvícení, jo? Že vlastně nebojí se otevřít, kdežto ten dospělý už se zavřel. Tam už nám řekli, hele, to si nevymýšlej, to tak není, slyšíš hlasy v noci nebo vidíš nějaký, někoho se pohybovat, to je blbost, to si vymyslel. A my jako si říkáme, aha, to je, asi je to vážně blbost. Ono už, a tak přestanete slyšet ty hlasy, přestanete vidět třeba kolem člověka barvy, protože já jsem viděla holčičku, která říká, je ta paní oranžová, tady ten pan je hnědej. Prostě viděla, že je obklopený nějakou barvou, nějakou energií a pojmenovávala ty lidi a oni říkali, ale prosím tě, přestaň. A já jsem jí potkala po letech a říkám, a ještě to vidíš? A ona říká, už ne. Jo, a to je vlastně ono, že my zabijeme ty svoje zázraky tím, že uvěříme tomu davový víře, ale ona je jako víc než ta naše, jenom proto, že je to dav a my jsme jeden, ale ono nás je tolik miliard. Každý jsme jeden, každý jsme vlastně geniální a každý máme k tomu přístup, ale my se nějakým způsobem vymezujeme asi proto, nevím, asi je to jako růst, potřebujeme vyrůst, potřebujeme se něco naučit, potřebujeme se i přesto sobě začít věřit, i přesto, jak říká Jan Rak, kvantový fyzik, ozubený kolo, do kterého se dostaneme v tom životě, tak věc toho ozubeného kola zase zpátky do toho dětství. No, asi jo, asi je to poslání. Já si myslím, že proto tady jsme všichni. No. Ale je to těžký, že? Občas. No, ona ta těžkost je vlastně taková pračka na to, aby jsme přišli na ten důvod, co si máme uvědomit a co pochopit a co tím pádem jako třeba udělat. A nebo si jenom uvědomit. Když se říká, že stačí nic nedělat, jenom si něco uvědomit, když se něco děje. A ono se to je jinak, kdyby všechno bylo pořád jako v pohodě a všechno bylo jenom hrozná komedie a všichni bychom se smáli, tak jako, jaký by to vlastně mělo smysl, jo? Jako jestli bychom tady vůbec byli. Nebo třeba je to po té smrti, jo? Ale že tím se vlastně naučí, že to má tu váhu, že se naučíme, možná bez asi, se naučíme jako ty kvality skutečný jako mít, jo? Že tím, že to má tu hloubku, že na základě té negativity, že my pochopíme, jako jak to máme, jaký jsem, jo, jak je to, já nevím, no, s těma dětma, když s nima občas jako probíráte, máme třeba takovou, jako čte se taková pohádka na nějakém literárním salonu, kdy se bavíme o tom, jestli ta pohádka je o tom, že mamince vyletlo omylem něco z pusinky, nějaký slova, který nechtěla říct a bohužel to nešlo vrátit zpátky a to je celá ta pohádka. Já si na začátku ptám, jestli taky jim jak občas, nemyslím teďka děti jako jídlo, ale jestli mám něco vyletne jako z té pusinky, nějaký ty slova a oni třeba vypráví, že řekli, ale úplně tak jako strašně upřímně, že kamarádce, teď mi říkají jako do mikrofonu,
telefonu, že kamarádce řekli, že vypadá jako zvířátko s těma velkýma očima a to. A teď jenom to trochu probereme, že vůbec nejde o to, že se to stalo, ale o to, že oni se ptám, a co bylo potom. A oni většinou řeknou, no a pak jsme si jako povykládali, mě to pak bylo líto, tak jsem jí to vysvětlila, proč jsem to řekla. Ona mi to odpustila a tím pádem ještě se vlastně ten jejich vztah jako zlepšil. Jo? Že nejde o to, že se nesmí stát, že nemůže udělat chybu, ale o to, jak prostě to potom jako poberu, jo? Jak jestli skrze to vyrostu. To jim samozřejmě těm dětem neříkám, ale oni říkají ty příběhy a to je přesně ono. Jo? To je asi důvod, proč se někdy publikum zaseklý a raději se uzavře, protože se bojí udělat chybu i v té své reakci. A my nejsme vychovávaní a vedení k tomu, aby jsme projevovali sebe takový, jaký skutečně jsme. To samozřejmě málo kdo víme, jaký skutečně jsme, protože se celý život snažíme dostat nějakým představám našich rodičů, představám nás samých o sobě. Neustále se snažíme jako vyplnit jakousi formu, kterou jsme si předurčili, a teď se bojíme, že když se skutečně opravdově projevíme, tak ale vyplyne najevo, že ale my tu formu ještě zdaleka ani jako zdaleka nesplňujeme. Nemáme takže se raději vypilovanou. Nemáme vypilovanou, takže se raději všichni uzavřem a bojíme se. No, ona je to totiž práce, chtít poznat sám sebe. To je těžká. Asi to poslání a to, co tady na tom světě podle mě máme dokázat, že přestaneme plnit ty představy druhých osob a začneme plnit ty představy svoje. A možná ani ne tolik svoje představy, protože ty taky můžou vznikat na základě toho dokazování si. Skutečně jsem zamilovaný. No. To, jako být to, co chci dělat, skutečně jako jenom já. A tak práce si přitáhnete, na celý život. Přitáhnete si třeba, vždycky máte kolem sebe ty, jak se jim říká, zpřízněné duše a my třeba jsme spolu 25 let, už strašně dlouho. Já bych to tak neříkala. Jako spolu se známe, že jo. A trávíme spolu hodně jako času. Jako chvilka už to bude. Ano, je to chvilinka. A teď jako vidíte, nebo člověk vidí, že vždycky v té situaci, když on potřebuje jít dál, tak má vedle sebe někoho, kdo ale neútočí na něj, že má jít tam, kam chce ten druhý, ale pomáhají mu ty správní přátelé nebo ty spřízněné duše, pomáhají mu, aby šel tam, kam chce on. To znamená, že tady to někdy je konflikt třeba s rodiči, to je konflikt s pedagogy, že oni chtějí, aby vy jste šel tam, kam šel ten váš rodič, protože tam je to správně, ale jak on může vědět, že je to správně pro vás? Že jo? To je jako pro něho třeba ano, mnohdy vidím, že ani pro něho to správně není, protože je to člověk, který je plný nemocí, nešťastný, neuspokojený v tom svém životě a stojí a hrozí pestem nad tím svým dítětem. Když nebudeš jako já, tak budeš špatně, ale to já si říkám, no ale to už bude mnohem líp teda, ať půjde kamkoliv, protože jestli teda tohle je ten top, tohle je ten vzor, tak tomu bych si jako hodně vyhla, jo. Takže tak, no, asi to prostě člověk má nějak pořád zkoušet a hlavně si věřit a obklopit se lidma, kteří mu pomůžou, ne kteří ho vlastně stahujou. To je hrozně důležitý. A z té společnosti, kde vás ty lidi stahujou, mít odvahu odejít. Ale ne ve zlým, že se s někým budu hádat. Opravdu jako v té lásce nechat je. Oni mají právo na ten svůj názor, mají právo na ten svůj život, na všechno. Mají právo si ho zkazit, mají právo třeba cokoliv. Ale nemají už právo na to, aby poškozovali ten váš. Jo? Takže tam je vlastně důležitý se zebrat a jít. A už jak je to v těch pohádkách, neohlížet se, protože jak se ohlídnete, je z vás solnej sloup. A už vás ta minulost vlastně. A už vás ta minulost zase bere zpátky. Dámy, vy tři jste zpřízněný duše? My nevíme, ale vypadám. Já teda ještě, jestli bych to teda mohla říct, tak Nikola je dcera Daniely, což je neuvěřitelné. A nebo obráceně. Já jsem si myslela, že jste jako sedli, ale nebudu se teda vás dvou ptát, jak jste se seznámili, jak jste se potkali. No, bylo to krásný, mě bylo 17 a přišlo něco, co bylo úplně úžasné. A říkala jsem si, bez vás mám kamarádku. Všechno jsme probírali, protože jak já jsem byla v té pubertě, ona už začínala chápat na 6, už jako to se mnou probírala.
Takže v podstatě ten můj vývoj hodně ovlivnila, protože měla vliv na to, co já si jako myslím, že jo, jak ten svět vidím. A vlastně i díky tomu si myslím, že jsem se obklopila tím dítětem velice brzo. Tak jsem utekla tomu dospělému světu a možná díky ní jsem vlastně zůstala pořád dítě a jsem takový děcko, že mě někdy vychovává teď ona. A s Bárou jste se potkali jak? Nás dala dohromady konzervatoř. Brněnská, tady na kapitána Jarouške. Kousíček, no. Oni tehdy brali do ročníku 4 kluky a 2 holky. No a vzali nás. Tak já myslím, já doufám, že děláme těm našim profesorkám radost, že teda nás takhle určili dopředu, že budeme tam studovat spolu a kámošice. Tak, no. Tak to dodržujem až doteď. A skončili jste teda konzervatoř a rovnou jste skočili do divadla Malé hry, nebo jaká? My jsme obklikama trošičku. My jsme hráli i na té škole. My už jsme i na té škole už začínali jakoby něco dělat. A ještě ty jsi šla na DAMU, že jo? Já jsem ještě jo? po 4. ročníku, než zůstávala do 6. a já jsem po 4. ročníku to vzala ještě Prahy, přes Prahu. No. Šla jsem na DAMU a... Jakmile skončila Bára, rozhodla se opravdu už odchází z těch škol. Já jsem trochu typ, který to musí vyzkoušet všechno, takže jsem to šla ještě zkusit, jestli ještě má cenu studovat ještě tu další hereckou školu. Tak jsem po těch 5 letech zjistila, že jako to úplně být nemuselo. Ale zkusila jsem si to, bylo to i tak fajn. V průběhu těch let jsme pořád byli v kontaktu a dělali jsme vlastně už představení, už ty Ježibaby, už tu první pohádku. Ale my jsme dělali i pro dospělí. Díru tehdy. S Petrem Šerhaufrem, který vlastně režíroval Danku. Potom Danku a Niky, oni dělali společně představení La Piaule, se to jmenovalo díra francouzského autora Pascala Vrebo. Já teď mluvím jak nějaký váš archivář. Tam jsem s nima nehrála. Já se dozvídám věci teď. Ale dělala jsem jim jednou, dvakrát osvětlovače. Aha. Občas jsem jim pomáhala s kulisama a tak. Pamatujete si na to ještě? A říkala, já chci taky. Tak my jsme potom... to vymysleli a pak už jsme byli všechny jsme tři. Ale myslím si, že všechny tři. Že ono, jak se ptala, jestli jsme spřízněný duše, já si myslím, že jo, protože to se pozná. Jo. A on, protože člověk to nenaplánuje. Ty nenaplánuješ, já teď budu s tímhle si rozumět a tohle je kamarádka, a tohle nebude kamarádka. Prostě přijde někdo, a to je jedno, jestli to má kalhoty nebo sukni, prostě přijde někdo, kdo najednou, já vím, že ho znám, ten člověk prostě najednou, jako kdyby k němu mám důvěrný vztah, protože jako kdyby on už se mnou něco zažil, i když se mnou třeba nic nezažil. Že jo? A vem si, že prostě Báře bylo 14, když já jsem jí poprvé jako kdyby uviděla. A to je takový ten pocit, že ty víš, že toho člověka jako kdyby znáš, že to je důvěrně známá osoba. Netušila jsem, že teď už budem prostě takový harcovnice a že spolu prožijem tady. No, jako nebyl život, to úplně čistý plán. Nebyl to plán, ale ono to je, víš, to se musíš ptát každý den. To není, že jako nemám ráda ani to manželství jako uzavřený, kde musíš teď tady být, protože máš podepsanou smlouvu. Tady na tom je krásný i na tom vztahu s tím mužem nebo na tom vztahu s těma kolegyněma, nebo i na tom je krásný to, že vlastně ty si každý den můžeš rozhodnout a rozhodneš se, jestli svobodně s nima seš nebo svobodně s nima nejseš. A tam to, když po 20 letech ty si řekneš, jo, já zase jako jsem ráda, že jsem se probudila a mám tady tyhle lidi kolem sebe. Jo, tak to je asi ten největší, to největší štěstí, to je, za to já denně děkuju a i kdyby už to zítra skončilo, tak to bylo nádherných x let, co člověk jako takhle prožil. Jo? A za to jsem vděčná, takže bylo by asi strašně hloupý, aby člověk něco chtěl pořád dál. No už toho jako bylo hodně, co jsme dostali. No, ale já mám pocit teda, že divadlo Malé hry jde pořád dál, že pořád, jako začali jste o pohádky, že pro děti, pak pro dospělí, pak Česká televize, pohádky teďka nedávno, čtení ke kafi a že to pořád jako nabalujete a zvětšujete, nabalujete. No. Je to teda náhoda, nebo vám chodí nějaké inspirace, nebo děláte váleční porady? Nebo... Ne, to je to spíš radost z té tvorby. My jsme úplně bezporadový právě. Dělali jsme si u Vohínku teď poradu na chalupě a říkali jsme, holky, tomuhle se říká ta
porada v divadle. Uvědomujete si, ano. Já si myslím, že je to, že nás spojuje jedna zásadní věc a to není jenom jako divadlo nebo jako vystupování, ale to, že my věříme, to je jako jedna z myšlenek, kterou si myslím, jestli mám v životě nějaký poslání, tak je to jako věnovat se této myšlence, že to naše určení, ta naše práce nebo zaměstnání, my vždycky jako si myslíme, že jsme, já jsem herec a spadla klec prostě, já jenom hraju jako divadlo, chodím na to jeviště a prostě hraju těm divákům, pak jdu domů, pak zkouším a pak zase hraju to divadlo, jo. Ale ono, jako někdo je v kanceláři, tak prostě chodí do kanceláře a domů a konec. Ale my jsme každý takzvaně, my tomu vždycky říkáme, máme nějaký hlavní talent, to je věc, kterou milujeme, když je to dobře dopadne a tu práci fakt děláme, kterou milujeme, jo, teď o tom mluvím. Tak milujeme tu hlavní práci, kterou vyděláváme. Ale to není, že to jsme jenom to. My máme takzvané, teď to řeknu srandovní slovo, ale přítalenty, jo. Takzvaně si hrozně rádi vymýšlíme slova, když už jako na to neexistuje. A to jsou všechny ostatní věci, které nás baví, ale člověk by si řekl, no to už nebudu dělat, protože to už ne, protože já mám tuto práci a to bych ztrácela čas. A myslím si, že to je to, že když by každý i třeba tu činnost, že fakt existuje paní, která strašně ráda uklízí. Opravdu. Že vlastně vy vejdete do té místnosti a říkáte se jako, nevím, ale asi se něco stalo. Jo? Že to je talent. Jo? A je to jedno, že to je na uklízení. A ona má a vedle toho má ještě jiný a nemusí jenom uklízet. A vy, když se jim začnete věnovat, těm ostatním věcem, který vás baví a zajímají, tak ona vlastně vznikne taková srandovní profese, která už, jako u nás je to třeba, že my už nejsme jenom herci. Jo, ono to vypadá jako hrozně zvláštně, ale my děláme jako všechno kolem toho divadla a když nám někdo řekne, pojďte zkusit tohleto, tak my to jdeme teda zkusit, jdeme to zkusit a u toho se naučíte něco nového a teď zjistíte, že přesně to tak je, Bára se chytne technických věcí, já se chytnu jako spíš takových jako režijních věcí a Danka prostě se jako chytne těch literárních nebo jakoby toho obsahu a těch textů, jo, a toho psaní. A není to jenom tak, že bychom pak my si vždycky říkáme, Ježiši, stát už na tom jevišti a hrát, je úplně na celý věci nejjednodušší. To už je prostě, a teď nemyslím jenom kolem toho divadla, ale že vy pak zjistíte, že můžete dělat věci, na které jste ani předtím nepřišel, že byste mohl někdy dělat. To znamená, já nevím, že nás třeba osloví knihovna a řekne, no ale když jste to autorský divadlo, tak vy máte ty autorský texty a my máme jako tady Noci knihoven a takhle a protože jste z toho Brna, tak Mahenova knihovna nám řekne, tak udělejte nám něco jako pro nás. A my jsme si říkali, no ale jako co? Jako že hrát jim tam prostě někde jako nebudem a ale pak jsme nad tím fakt se zamysleli a z tohoto třeba vznikne čtení ke kafy, že my jsme věděli, že máme najednou vystupovat poprvé v životě za sebe a ne za nějaký role a že teda máme říkat vlastně co za sebe. A ještě to je jako patrný, že ten názor je jako můj, jo, který tam čtu, takže jsem si říkala, ty lidi nás fakt zežerou. A není úplně většinovej, že jo? Oni nás zežerou prostě. Jednak to bude hrozně, budu mít trému, že? Protože to zase je věc, kterou neznám, neumím. Ale pak ještě navíc tu zodpovědnost, takhle si můžu říct, že když oni si řeknou, že ta postava je opravdu kráva s prominutím, tak ale je to ta postava, nejsem to já samozřejmě, jo. Jo, a vy potom teda to zkusíte a teď zjistíte, že ten divák jako je úplně strašně citlivý, že on vlastně, vy úplně pro něho to, že on, vy tam jste jako za sebe, tak on to bere jako osobně, že je to jako pro něho a i on tam může být za sebe. Pravděpodobně něco takového se stane, je to jiný než ta činohra, jo. A ta výměna těch informací a té komunikace mezi těma lidma je prostě, my jsme si říkali, co to děláme vlastně, co to jako je za, my vůbec nevím, co to je za tvar, ale je to neskutečný, jako a není to divadlo, jo, je to neskutečný zážitek, jo, třeba. Pro nás. Vy se tam sejdete, Danka napíše nějaké fejetony, nebo nějaké texty a vy je tam přečítáte. Má to úplně jako pevnou strukturu potom ve výsledku, je to všech celý připravený vlastně jako scénář, kdy Janka nejdřív píše texty a zrovna to čtení ke kafy. To má. Čtení ke kafy vlastně se původně mělo jmenovat Tabu. Tabu proto, že jsme chtěli inspirovat diváky, nebo možná dalo by se říct skoro posluchače. Protože je to takový sedavý zaměstnání, my si sedneme a čteme to, co Danka v sedě napsala. A vlastně jsme je chtěli inspirovat. Chci být vytopený ten sál, aby nám nebyla zima, jak se nevídeme. Chceme je inspirovat k tomu, aby se třeba na věci, kterými jsme zvyklí určitým způsobem zažívat, určitým způsobem řešit,
právě jako jsou třeba svatby, nebo taková triviální záležitost jako 24. prosince, jako je rodina a všechny tady tyhle pojmy, my je, o nich smýšlíme určitým způsobem, určitým konvenčním způsobem a je tabu myslet si o nich něco svýho. Něco, co je třeba jenom za mě, jako třeba nechci mít dítě. Teď nemluvím za sebe, ale mluvím jako kdyby, záměrně říkám věci, které se vlastně nahlas ty ženy, které to třeba takhle cítí, bojí říct, protože to není běžný. Mm-hmm. Nechci se vdát. Není to takhle, už je dneska běžnější, ale ještě pořád prostě narážíme na to, že se přátelé se zdávají kvůli tomu, co si prostě řekl, aby si lidi prostě neříkali a rodiče to nemají rádi, ty volné vztahy a vlastně kvůli té společnosti. A chtěli jsme inspirovat k tomu, aby se ptali sami sebe, co já si chci myslet, co si skutečně myslím a co bych si vlastně sám za sebe myslel, tak trochu otevřít tu konzervu. Mm-hmm. Takže původně jsme to chtěli nazývat tabu, protože tabu dneska není sex, tabu je myslet si to, co skutečně chci. Mm-hmm. Jo? A takže to má pevnou, abych odpověděla na otázku, má to pevnou strukturu, má to nějakou dramaturgii. K tomu čtení ke kafi jsme oslovili Vendulu Chalánkovou, brněnskou výtvarnici, takže je to taky ryze Brno, ryze made in Brno, která nám k tomu zapůjčila svoje komiksy a ještě nám vytvořila další ilustrace, které tam promítáme. Ty její komiksy zase hodně vtipně popisují ty podobné nebo stejné situace a ona má zase svůj specifický pohled, hodně zábavný, takže... Jako úplně sezení a čtení to tak není, je to prostě takový zvláštní, já nevím, právě na to najít ten, nemůžu říct scénický čtení, nemůžeme říct jenom čtení, nemůžeme říct divadlo, ono tam je ze všeho trochu, protože je tam i ta vizuální část, je tam... A nebo samozřejmě... je to tak trochu beseda, protože se občas na nějakého diváka na něco zeptáš. Jako vlastně neví člověk, co to vlastně tam mrchá. Ale rozhodně teda to herectví tam prosakuje, protože jak jsme herci, tak nevydržíme herečky, tak nevydržíme moc jako úplně pořád sedět, takže je to i rozehraný do nějaký... Ty nevydržíš. My bychom to i useděli, ale Danka samozřejmě má tu potřebu jít mezi ty diváky, že jo, a objímat je, což teda teď je stížený, že jo, tak teď vůbec ne, ale když jsme mohli hrát a byly ty v omezení, tak jsme zkoušeli to různými způsoby obejít, takže jsme to třeba zkoušeli s igelitovým pytlíkem na hlavě, to jsem teda vyfasovala, já Dance se nechtělo, pochopila jsem proč. Lidl tašku. Já jsem to jednou zkusila, Barubí. Já jsem teda šla s tím igelitovým pytlíkem na hlavě a pochopila jsem, proč je všude napsaný, že si děti nemají dávat ty igelitový pytlíky na hlavu. Fakt se v tom nedá dejt. Ne, že se v tom dechá blbě, ale dechat se v tom nedá. A co ty lidi na to? No tak oni se zasmáli, pochopili absurdy té situace. Strhávali. Nechtěli a volali, ne, my tu ochranu nechcem. Neuděláme jenom malou odbočku, jako teď jak se hrálo v září, tak tady ve freskovém sále, který je jako taková alter scéna divadla Bolka Polívky, kde děláme tady tyhle čtení ke kafi, tak tam prostě přišli ty diváci, kteří už to měli jako náhradní představení za jaro, prostě už takový jako natěšený. A tak my jsme jako začínali a mně se hrozně chtělo zakašlat, jo. Říkala, tak co? Tak jsem jim to řekla, říkám, teď se mi chce udělat něco, co vlastně jsem si teď uvědomila, že se nesmí. Mně se prostě chce zakašlat. A teďka oni jako se zasmáli a já říkám, takže já bych navrhovala, že vždycky, když se mi bude chtít jakoby zakašlat, tak to uděláme jakoby povoleně, jako oficiálně, jako rychle, aby jsme to měli za sebou a můžete, kdo se vám chce jako se mnou, že a teďka si zakašlím. Ty lidi se tam začali úplně dávit. Oni si nedovolili ani jasně, že kašlali jak blázen, s těma rouškama povinnýma, protože prostě každý z toho má strašný stres, jo. To zakašlání teďka už je úplně co jiného. To je úplně zprostý samozřejmě, ale když se jako udělá teďka povoleně, všichni si zakašleme, tak si řeknu, ale se schovám to dělat, to byla ta paní vedle mě. Jako, jo. Takže, no, ale jinak samozřejmě tam jde úplně tady v tomhletom prvním díle, my teď totiž připravujeme druhý díl toho čtení ke kafi a v tom prvním díle jde tematicky o to, abychom odautomatizovávali ty věci, proč děláme to, co děláme a jestli ne, že my říkáme, hele, podívejte se, milí diváci, měli byste to dělat takhle a bylo by vám krásně, jste zdravě, cvičte a prostě dívejte se na svoje rodiče, tak vůbec ne. Tam jde o to, že vy v průběhu toho čtení nebo zamyšlení nad těma věcma dáte prostor těm lidem, aby si řekli, jo, aha, a jak to mám já, jak bych to chtěl dělat vlastně ve skutečnosti já.
co bych já vlastně chtěl? Jo, aby si každý položil konečně tu otázku, jako proč, proč dělám to, co dělám. Jo? A o to, jako kdyby nám tam nejvíc jako o tu myšlenku šlo. Takže svým způsobem, aby jsme se vrátili do toho věku 3 let, kdy jsme se těchto proč neustále ptali a ono to možná mělo svůj smysl. Je to taková terapie? No asi taky dalo trošku. Dalo by se říct. I pro nás. Pro nás je to velká terapie, protože jak už Niky říkala, tak je obrovský rozdíl stoupnout si před diváky za postavu, kde můžete třeba říkat věci, s kterýma souzníte, nebo jste si je sám napsal, ale pořád je to zaskrytý za tou postavou a velký rozdíl v tom, když si před ty diváky stoupnete vy sám a říkáte, co si myslíte. Byla to velká terapie i pro nás, protože jsme si nebyli vůbec jistí, jestli si to můžeme dovolit. A vlastně, co dává zpětně jako kdyby nám to, že jsme se nějak teda osmělili a odvážili s tou svojí pravdou sami za sebe se postavit před ty diváky, je ta neuvěřitelná podpora těch lidí, kteří nejenom, že přijdou na tady tohle naše představení, kterými ani neumíme zařadit do nějaké škatulky, co to vlastně je, ale oni i poslouchají. A jsou ochotní nad tím, co říkáme, přemýšlet. A to je jako obrovský dar, za který jsem nesmírně vděčná. Jako tam dochází k takový zvláštní jako věci, že člověk najednou neví, jestli je divák nebo herec, nebo co je. Protože jsme tam nějak všichni jedno. A to se třeba v té činohře samozřejmě stává taky, protože ještě navíc my máme tu činohru taky ze života, vždycky je to všechno je to vlastně naše texty, naše postřehy. Taky se do toho snažíme dát tuhle myšlenku, aby ten člověk, co tam je, se tomu zasmál a dokázal přemýšlet nad tím, co vlastně dělá ona, jak by to on udělal. To je jasný, ale tady tenhle tvar, já jsem byla napřed strašně proti, protože já, jak píšu ty texty, tak to házím do pomyslného šuplíku, že jo, tak už to není šuplík v sekretáři, už je to prostě v počítači. No, holky mi ho vykrádají a oni vždycky rozhodnou, že se něco jako tohle to nemůžeme nechat, to se vydá knižně, tohle budeme dělat, tak já si říkám, ale to nikoho nebude zajímat. Ty, to je hrozný, to já nebudu číst, to, jak je to může ty lidi zajímat tady ty moje keci nebo nápady a ty myšlenky. A vlastně díky nim, protože sama bych vůbec do toho nešla, abych četla, hrála bych představení, ale jako ty texty svoje vnitrný bych jako vlastně nečetla. Jo. A vlastně díky nim to byla obrovská terapie. Oni mě jako přijali, jo. Protože já jsem jim řekla, hele, já si to myslím takhle, vůbec nevím, jestli to je dobře. Jak si to myslíš ty? Tak jestli to tak myslíš? Nebo myslíš si, že to je v pořádku? A najednou oni, jako kdyby byli já a já jsem byla oni. To je, takže ten dar toho souznění, to, co si myslím, že bychom my lidi měli dělat a úplně v téhle době nejvíc, ne se rozdělovat, já nosím roušku, ty nenosíš, ale prostě se na sebe dívat jako na sobě rovnýho, na to, že to je moje zrcadlo, to je ten můj bratr, sestra, jak se to říká v církvích, já žádný nejsem, ale hrozně ráda to používám, protože je to pravda, to je ten můj blízký a já když budu jako proti němu a budeme spolu bojovat, tak hrozně moc přijdeme a když se budeme snažit jeden druhýho pochopit, že on má třeba úplně opačný názor, ale on na to má právo, protože jeho život a jeho zkušenosti a jeho cíl je jiný než můj. Takže ta tolerance mezi náma, která vytvoří tu, potom ta tolerance, to je takový most a my se najednou můžeme obejmout. To je úplně jedno, že ty si myslíš, že máš mít roušku až nad hlavu, ten si myslí, že má být bez roušky a prokašlat se pod zimem. Prostě ono to je jedno, tam je důležitý, abychom se pochopili. Aby jsme si řekli, ano, máš ten názor, ale to je jedno, ale jsi člověk jako já, my jsme vlastně jako jedno. A tohle já si myslím, že tím, to je největší sen každého tvůrce, herce, nebo já si myslím, že člověka, co dělá jakoukoliv jinou práci, aby vlastně se spojoval, aby dokázal spojovat, anebo tou svou prací dokázal vytvořit prostředí, kde se ty lidi můžou spojovat a ne rozdělovat. Pro Boha. My se nesmíme rozdělovat, to je prostě úplný nesmysl. To je jedno, kdo co jsme, ale jako my musíme být jako kdyby
ne jeden v tom, že musíme mít stejný názor, ale jeden v té lásce, v tom pochopení, v té toleranci, jo, a to je vlastně asi účel toho, proč tady na té zemi jsme. A nemůžeme počítat, že někdo bude mít stejný názor. Já nejsem stejná jako ty, nikdo není stejný. Takže buďme tolerantní a berme se takový, jaký jsme. No. Souhlas. Vám se to, předpokládám, komunikuje před těma živýma divákama mnohem líp, respektive cítíte nějakou energii a nějak prostě to tam pracuje. Teďka jste se překlopili do nějakého online prostoru, natáčíte podcasty, které jsou teda taky čtení ke kafi, není to teda úplně ten stejný formát? Není, není, ale. A malé hry ke kafi se to jmenuje. Pardon, co jsem řekla. Ne, ne, čtení ke kafi je, a je to ten stejný formát. Jo. Nic si neřekla špatně. Jo. A ty podcasty se jmenují malé hry ke kafi. Malé hry ke protože kafi. Jsou to podcasty, jo? Není to jako divadelní pořád. Jak se vám pracuje tady v tom online prostoru? No, no je to zajímavý. Je to velká škola pro nás, je to velká zkušenost a vlastně jsme hrozně rádi, že se to můžeme naučit, že máme ten prostor, tu možnost se zkusit něco jiného. Musíme říct, že ten živý divák je teda lepší. Jo? Určitě je to zábavný, ale to, ten kontakt to nenahrazuje, protože my jsme možná až příliš zvyklí na tu okamžitou odezvu, na to právě na to, o co nám v té naší práci jde a to sdílení té energie, která s tím živým divákem prostě tam je a ve chvíli, kdy ty děláš, to musíš znát sama, děláš něco do éteru, mluvíš k těm lidem, kteří tam ale nejsou, tak a není tam tudíž žádná odezva, tak neustále trpíš šílenýma pochybama, jestli to je v pořádku, jestli to děláš dobře nebo neděláš a takže je to věc, kterou my se vlastně učíme. Nemáš okamžitý zrcadlo. Nemáš okamžitý zrcadlo vlastně. My se to učíme, ale máme pocit, že jsme zase v prvním ročníku na konzervatoři, kde teď momentálně teda se herci připravují na to, že vystupují na různých přístrojích, krabičkách a počítačích a telefonech. A vykukují z různých krabic, aby byly no, prostě. A tak jsme v tom prvním ročníku a nějak se to učíme. Doufám, že to nenahradí to naši profesi. Jo? Mě v podstatě ještě víc baví to. Ale co je na tom hezký zase z druhé strany, že jsme nad tím právě přemýšleli, to jsou takové jako bombičky by to měly být, pokud jsou to divadelní podcasty, tak by to měly být bombičky nějaký povzbuzující nálady, jakože, že si to jako pustím, když teda jdu v tom autě, nebo jo, tam padlo, protože to byla úplná jako novinka a my tam máme jako mladý hochy techniky a ty podcasty prostě hrozně poslouchají, takže ty to vymysleli, byly hrozně pro. A jinak všichni takový ti starší se ptali, a co to jako je? No, včetně nás. A kde se, na jaký mrše se to jako poslouchá, nebo co? Jo. A no, to my jsme neříkali, na čem se to poslouchá, ale nevěděli jsme přesně, jako, co to po nás bude vlastně chtít, jako, jak se na to máme připravit a co máme udělat. A je na tom ale krásný to, je to podobný jako s knihou, že je to umění, který je strašně intimní, protože vy ho jako kdyby předáváte, necháváte ho v nějakým prostoru, to je i ta knížka, že jo, ne, někde v knihovně nebo v rodině v nějaký knihovničce, nebo si můžete půjčit nebo koupit, ale ten člověk už je pak s tou vaší věcí, do který jste vložil něco, nějaký myšlenky nebo tu svoji, to, co vás bavilo a on si prostě, kdy jemu se to hodí, on si to jako otevře. To je jako taky pro nás fakt hrozně zvláštní pocit, že on si to jako kdykoliv, kdy jemu se to hodí, v nějakým svým jiným, úplně jiným rozpoložení, než je v divadle, jako svý intimitě si pustí, jako by tu naši intimitu, kterou my dáváme jako do té věci, však to, ty to znáš, že jo, ty si taky neděláš podcasty dlouho. A pak je samozřejmě ještě rozdíl, jaký druh toho podcastu je, jo, že ten klasický je jako rozhovor a přímej, nebo úplný, že to je takový, jak skoro jak to zní, jako, nebo vypadá to, zní, ale v tom podcastu přijete hlasový, jako živý vysílání, jak kdyby ten člověk tam u toho byl. A je to takový, jako pro mě to teda baví hodně, holky jsou víc na ty přímý diváky a pro mě je to takový, jako má to v sobě, teď to bude znít hrozně pateticky, ale je takový jako lehce tajemný, jo? Že ty vlastně nevíš, co ten člověk, já si tak jako představuju, jaký jsou třeba stavy, když si to pustí. Tak víš, a on sem tam jako někdo třeba napíše, že prostě třeba skončil v práci, že měl noční a že si to jako, a teď já si, to mě strašně zajímá, teď si říkám, to si pustil ten podcast o ty Itálii a teď si tak představuju, jako co, jak to na něho mohlo jako působit, jo. Je to hodně zvláštní a myslím si, že to je podobný jako těm knížkám, když jako máš
My jsme teda vydali pro děti pouze dvě knihy, protože jsme měli pocit, že to už pro ně děláme hrozně málo, že se vlastně furt věnujeme dospělému publiku. Tak jsme vydali dvě knihy, ale tak je to takový zvláštní, že člověk ví, že je to v těch knihovnách, a oni si to jako půjčujou a teď oni si s tím jako hrajou a teď celá ta rodina, že v poslední knížce je kartonový divadlo, se kterým si může hrát celá rodina a dát si špejle na vystřihovánky a ty postavičky z té knížky si může vystřihat a hrát si s tím. A nám třeba pošlou video, jak si ta rodina s tím fakt jako v té kuchyni na tom stole prostě jo, fakt jako hrajou, jakože je to chytné. Jo. Ale člověk u toho není. Jo, furt je to přes nějaký takový, že to je něco, co někomu odevzdám a on už si s tím jako... Není tam ta odezva, ale co se mi zrovna na té formě toho podcastu moc líbí, tak to je to, že to je neskutečně svobodná forma. Mm-hmm. Že je to vlastně samozřejmě to omezený tím, že to je jako kdyby rozhlasová záležitost nebo jenom ta audio záležitost, ale vlastně máte nějaký prostor a jestli ho vyplníte rozhovorem nebo svým zamyšlením nebo nějakým pokusem o nějakou dramatickou něco nějaký čtení textu, cokoliv, to už záleží jenom na vás. A to se mi moc líbí, tady to hraní si vlastně tady s touhle formou, že vlastně vymýšlet obsahy pro to a je krásný i to, že člověk se nemusí držet jednoho. Jednou si můžeme zkusit, jaký to je udělat rozhovor, po druhý zkusíme, co to je vytvořit, nějakou dramatickou záležitost. A tady to hraní si je na tom velmi jako zábavný. No je tam zase ta svoboda, o které už jsme se dneska bavili. Já myslím, že ta je možná najít úplně všude ve chvíli, kdy člověk pociťuje v sobě, tak a má nějakou míru té tvořivosti, tak to vlastně můžete najít úplně, úplně ve všem. A je jedno, jestli to je podcast, nebo to je jiná profese. I jako je tam hrozně moc kladený důraz na tu pokoru, protože člověk najednou zjistí, že nic neumí. Jo, ty něco děláš a myslíš si, jo, jsem dobrý, tohle udělám, a pak přijdeš k něčemu, ale my jsme ten první podcast točili na dvakrát, protože my jsme v podstatě nevěděli, jako dělali jsme rozhlasové věci, televizní věci, divadelní věci, scénické nějaké čtení, ale tohle je úplně jinak. A teď vlastně jsme si vymysleli nějakou formu a ono nám se zdálo, že to nefunguje. Takže jsme museli, jako kdyby, volali jsme režisérovi, našemu kamarádovi z rozhlasu a volali jsme, prosím tě, co máme dělat. Nám to zní hrozně, nám se to nelíbí. A on říká, holky, jenom se furt usmívejte. To je, smích je... Je slyšet. On je slyšet vlastně. I v tom mluveným projevu, on tam je jako vidět, cítit. A... Tehdy nás teda moc podpořil. Jakuba Adamka jsme takhle měli naproti sobě a měl za úkol hlídat, kdy se neusmíváme. Jsme říkali, hele, Kubo, my se toho teď musíme chytnout, kontroluj to a když některá z nás zase spadne dolů, jako když budeme číst ty texty a to, tak hnedka ukazuj a hned hlídej to. Jak on fakt to hlídá. Jako, ono to ale zabralo. Pomohlo to. No. Jako tady tahle první krok to pomohlo. Jediná poznámka profika, že režisera, který si s tím věděl rady a nemohl tam jim holky, já vůbec nevím, co tam děláte, ale prostě se usmívejte, jo. A věřte si, a to je vlastně ten úplný základ, věřit si, nepochybovat o tom, a tak jsme říkali, no tak možná jsme trapní, ale dáme do tohoto srdce a budeme se usmívat a budeme těm lidem. A najednou to šlo, najednou ten zvuk, to bylo zajímavý, ten stejný text to byl, jo, my jsme nic neměnili, ale prostě ten zvuk a ten úsměv, tomu dodal úplně jiný jako kdyby rozměr. A teď už samozřejmě já hodce nesmím, ale jako víceméně to máme v tom na mysli, aby tam ten úsměv byl, aby vlastně ta dobrá nálada, nebo to může být takové doporučení pro všechny začínající, kdo chce začít dělat podcast. Věřte si a usmívejte se. My na to jdeme úplně od piky, my vám poradíme. Jenže zaprvé ten vnitřní kritik, že, který v nás je v každém, a tak je jako hrozná potvora, protože jinak byste to nepřetáčeli, že jo, po druhé. Byste si řekli, tak to jako necháme. Jakože zase tak hrozný to nebylo, jestli na sebe nejste moc přísný. Ale víte co, jenomže když jste profesí herec, tak tam je trošku, to je tak, že vy byste to měl umět, protože je to jenom pouze jiná forma, jako... I když je to rozhlasová věc, tak vy byste ji jako měl ovládat. A vy byste ji měl.
Ne, všeobecně. Já, to je zajímavý, proč jsem použila ten mužský rod, že? To se tak někdy stává, bude to mít asi nějaký význam, jo? Ale to jsem právě vůbec nemyslela na vás, já jsem tak jako do vzduchu měl. Možná si nechtěla, aby tady bylo tak přebavné. Ano, právě už jsem tahala i mužský element, když tady máme jeden za kamerou samozřejmě. No, je to tam, že nám třeba říkali, že to je správně, že jsou tam přeřeky a že to tam musí zůstat, jo, v té rozhlasové, jako, nebo v té podcastové verzi, že to je takový jako přirozený. My jsme si říkali, no přeřeky, jako když tam mluví nějaký inženýr, tak to je normálně, ale u herce přeřeky, jako že se tam budeme jako zakuktávat, jako, tedy to nemůžeme. A to můžete. No, můžeme, jako můžeme, nemůžeme, ale to je fakt, že jako člověk si řekne, je to že... nějakým prostě, tak jak to máte nastavený. Jo, když si to obhájím, jo, jako jo, přímo v té věci, tak ano, ale když vyloženě vidím, že to jako vypadá trošku, že jako už jako fakt už neumím mluvit, jo, a to se vám stane, jak se soustředíte u toho mikrofonu, že vy zjistíte, že najednou neumíte číst. Jo, to je prostě, a to něco, co těm divákům fakt nemůžete přiznat, jo. Jo, je to hodně velká zábava a vlastně to, že si člověk uvědomí, že pořád začíná někde, začne, tak to je vlastně smysl toho života, protože jako to, že něco si myslím, že umím, jako pro druhého to nemusím umět, ale jako já, že si třeba myslím, že něco umím a teď v tom pojedu celý život, je hrozná nuda. Ono je fajn se pouštět i do toho, co neumím a proto si myslím, že každý totiž z nás má strašně moc talentů, úplně každý, to není, že to má jenom herec nebo malíř, to prostě má každý. A ten člověk, když se do toho pustí, tak on tím svým talentem udělá šťastný to svoje okolí. A je to jedno, jestli je to talent na vaření, nebo jestli je to talent na to, že miluje děti a vychová 10 dětí, úplně úžasných dětí. To prostě je úplně jedno, ale vlastně je vždycky dobrý, když do toho jde a ne si říct, no ale víš co, tak já jako sice mám talent tady na tohle, ale já budu dělat tohle, protože já už jsem si vyzkoušel, to já už umím a já už se nebudu jako vzrušovat. Jo, napřed uděláte pár chyb, jo, jako přetočíte si podcast. Připadáte si šíleně, samozřejmě. Připadáte si jako trochu nula a pak si řeknete, no a tak co? A kdo není nula, teď jsme všichni na tom stejně. A je to bezvadný, jo, a ztratíte, nebo člověk ztratí o sobě, prostě si spadne i sám sobě z toho piedestálu, je zase na té zemi a v podstatě i v nebi, protože když spadnu dolů, tak tím pádem mám kam letět, jo. Můžu letět nahoru, když už jsem na tom piedestal, to je blbý. To mám strach, že kdybych chtěl letět, tak můžu spadnout. No, naučí se, nebrat se prostě tak vážně. No. Já jsem to měla celou dobu na jazyku. Ježíš, já se omlouvám, jsem vám to vzala teď. Nic se neděje. Kdybychom se brali vážně, tak nemáme ani jeden díl Made in Brno, takže... holky, já mám tady na vás ještě takové jako krátké otázky. A co vás první napadne, jo? Mm-hmm. Z čeho máte v divadle Malé hry největší radost? Nevím, že to je těžké. Z toho, že je. OK. Z toho, že když se povede to spojení toho, když vlastně dáme tu radost, když jsme schopní to na ty druhý přenést a když jsme schopní rozdat. Uh-huh. Asi svobodu. Uh-huh. Napadá vás nějaký neúspěch, nějaký, nechci říct fuck up, ale nějaký neúspěch, který prostě si říkáte, tyjo, tak to jsme se teďka vykoupali za tu dobu, co... Těch bylo tak strašně moc, že už si ani nepamatujeme. Dobře. Ale říká se, ono se říká hodně zmiňovaný, a my jsme to taky říkali, takový to štěstí začátečníka. Mm-hmm. A že člověk dost často nezačíná nový věci, protože má pocit, že už nebude mít takový to, jako, že bude mít v tom začátku štěstí a pak už mu to nebude fungovat. A já jsem vlastně přišla na to, že štěstí začátečníka, protože to neexistuje. Ten pojem štěstí, to je něco, co my používáme proto, aby jsme za to vlastně neměli moc zodpovědnost. Ono se nám to stane, podaří se to, ale pak už nemám zodpovědnost za to, že se mi to nepodařilo. Já myslím, že neexistuje štěstí začátečníka. Já myslím, že v tom začátku člověk neví, že existují nějaké nemožnosti. No, nebo problémy. On nezná ty problémy. On je nezná. Tím pádem na ně nemyslí, tím pádem je nevytváří. Mhm. Jo, a přes tady toto, já jsem na to přišla až teď, poslední dobou, že vlastně, když se budu soustředit naopak na to, jak by ty věci mohly jít, a ne na to, proč by to asi nefungovalo, tak ono to pravděpodobně i půjde, tak i přes tady tohle vědomí těch jako propadů a těch neúspěchů osobních nebo i společných,
těch je neustále spousta, ale oni tady nejsou jako naši nepřátelé, oni jsou tady jako takové zkoušky, který se nás neustále ptají, opravdu věříš tomu, čemu věříš? Opravdu jako jsi ochoten to dělat? A nebo podívej se, tohle se děje, to není něco, co se nám zlýho děje zvenku, to je zrcadlo našich přesvědčení, cokoliv, co se nám děje. Takže i ten neúspěch je vlastně zrcadlem našeho přesvědčení o tom, že nějakýmu neúspěch musí dojít. A hlavně já si myslím, že ten neúspěch je obrovský úspěch, protože on vlastně nám dává, to je ta dualita, jo? Že kdyby nebyl neúspěch, tak by nebyl úspěch. My bychom nevěděli, co to ten úspěch jako je. Takže to je dar. A já když teď sleduju lidi, kteří vlastně v této době to zažívají poprvé, nějakou nejistotu, a jsou z toho úplně na dně, já si vůbec nedivím. My tu nejistotu máme celý život v pohodě. A vždycky jsme si řekli... Známe ji prostě, no. Ne, já to říkám, jsme v pohodě, jako v uvozovkách, že, jako, že ne, neděláme si s tím hlavu, protože víceméně, ano, jo, jsme v té pohodě, protože my víme, že ten průšvih, on prostě, no, tak jako je a za rok o něm nevíme, nebo prostě je a co. A co je na něm, jako vlastně, co se na něm máme naučit? Ono to přišlo proto, aby jsme se na něm právě něco naučili. A to je třeba hrozný dar. Já si myslím, že to je dar. A když ty neúspěchy má člověk, jako kdyby to je tak v té minulosti naskládaný, tak si řekne, no teď tady tenhle, to je úplně jedno, to jsem měl tehdy a tam tehdy. A vždycky se to nějak vyřešilo. A naopak, tady tenhle v uvozovkách neúspěch mě vlastně dopřál to, že já jsem se dostal úplně do výšin. Úplně mě to vyexportovalo úplně jinak, protože mě vlastně ten neúspěch se mnou zatřásl. Vyhodil mě z toho mýho klidu a vlastně mě naučil, abych musel jednat jinak. A pokud ten neúspěch slouží k tomu, že nás má vyhodit jako raketu, aby prostě teď musíš jednat jinak, tak jako já ho musím přijmout, já ho beru v podstatě jako úspěch. I když jako ono to není moc příjemný, že jo? Často je to docela otravné. No to jo, ale když se potom podíváte zpátky do minulosti, tak když ten neúspěch je potom takhle malinký a stejně se mu všichni zasmějeme, že jo? Právě. No a někdy na něk člověk trošku lpí, jo? Že vás to vždycky tak jako zadrásá, jako přece jenom stalo se to. Ale tohle je zajímavá myšlenka, protože my když dáváme na jeviště vlastně ty neúspěchy, ať už naše nebo to, co vidíme, tak se tomu celý sám nejvíc zasměje. To znamená, že je to vlastně komický. Ono to tak strašně vážný není. Jo? A vás to učí, že si řeknete, aha, ono vlastně záleží, z jakého úhlu pohledu se na ten neúspěch podívám. A když se na to podívám na tom jevišti, kam to zasadím do určitých kulis, tak se mě ty diváci tam smějou a vůbec to nepovažujou za tragédii. A mně to přišlo tenkrát jako hrozný, že jo. No, takže to je taky léčba. Taková. Takže vlastně záleží na tom, do jaké míry sám sebe člověk bere vážně. No. A pokud se mu podaří nebrat se tolik vážně, tak ani ty úspěchy tak vážně brát neúspěchy, ani úspěchy nemusí tak vážně brát. A jak vidíš, tak to byla krásná jednoslovná odpověď. A já jenom, mě totiž to teď tak to ještě rozšiř. Mimo jiné jsem stačila u toho ještě přemýšlet ještě o jiných věcech, jak se ptala na to štěstí, jako co je v tomto největší štěstí, tak jako to slovo svoboda, to může být totiž chápáno jako strašně moc způsobama. Myslela jsem tím svoboda v tom dělat všechny ty věci, které tě napadnou. A vlastně je to taková svoboda, jako, že si můžu hrát, jako, že to je hra. Jo, že si hraju, že můžu i ty lidi, aby si hráli. Jo, je to tady v tomhletom, protože když samozřejmě chodíš do nějakého pevného zaměstnání, kde plníš příkaz někoho jiného a ne svoje, tak máš mnohem menší, pokud s tím nesouzníš, možnost jako si fakt hrát, jo, hrát, sdílet podle sebe. Jo. Tak to jsem myslela jako svobodu. Jestli je to dost pochopitelný teda. Život je hra. Že si fakt hraješ, no. Já tady mám ještě pár otázek a předem se teda omlouvám, Baru. První je na ano. tebe. Zubejda. Já jsem si zapomněla vzít zuby. Tady mám pár titulků z bulváru. Jo. Ale. První je Zubejda jen kvete. Druhý je po Zubejdě nedostala pořádnou roli. A já tady mám otázku, jestli jsi někdy přemýšlela nad tím, jaký by byl ten tvůj život, kdyby ta Zubejda nebyla. Jak moc tě ta Zubejda determinovala vlastně
Já jsem nad tím vlastně vůbec nikdy nepřemýšlela. Já vzhledem k tomu, že bulvár nečtu, tak ani nemám pocit, že by ale to pro mě mělo být nějak, jako kdyby nějaká nepříjemná záležitost. Já ale hodně se ti lidi na to ptají, na tu zubejdu. Určitě, no jasně, no. Samozřejmě, každý mě má spojenou tady s touhle rolí, tady s tou princeznou, ale mě pořád vlastně ve mně převládá ten pocit, že je docela hezký, když se ti lidi spojují s princeznou. Horší by bylo, kdybych začínala jako nějaká zrůda ježibaba, to by bylo horší. A teď ta pořádná role, viď, oni nebyli asi v divadle u nás. To mají blbý, to mají ten pohled trošku zkreslený. Vlastně si vždycky dost často se tady ty mainstreamové záležitosti dívají trochu jiným směrem, než se člověk třeba vydá. Takže já mám pocit, že těch pořádných rolí mám a habaděj, jenom je pravda, že jsem jí nedostala, ale dala jsem si tu svobodu si ji dát. A myslím, že jsem dostala i spoustu jiných rolí, spoustu jako, který vlastně mi by přišly stejně příjemný, takže O tom vůbec nepochybuju, spíš ta otázka směřovala na to, že jestli jako někdy se zamýšlela nad tím, že kdyby ta Zubejda nebyla, tak jak moc by to bylo vlastně jiný, jestli by na tebe nepokřikovali na Zubejdo na ulici, anebo jestli to vlastně... No tak kdyby logicky nebyla Zubejda, tak by na mě nepokřikovali Zubejdo, jo. Ale já sama jsem se nad tím nikdy nezamýšlela, protože já to vnímám velmi pozitivně. Pro mě to byl tehdy vlastně splněný sen, byly to otevřené dveře do světa, po kterým já jsem toužila a mohla jsem najednou v 15 dělat něco, co pro mě bylo opravdu, jako kdyby rovnalo se splněnému snu, takže od té doby až po ten dnešek to vnímám tak, že já jsem ráda, že v mém životě je Zubejda. Mám teda normálně sebou, nosím v malovátkách zuby a já jsem si zrovna vyklízela tu kabelku a trošku jsem si tam zapomněla dát, takže když si říkám, že třeba by mě někdo nepoznal, tak si já nasadím. A na Nikču tady mám ještě. Niky, jaký je to pracovat s mámou? Jaký je to mít v týmu mámu? My na to zapomínáme trochu. No, já si to vůbec neuvědomuju. Já si vůbec neuvědomuji, jako když to mám říct, že je vlastně matka. To je složitý. Já i od toho dětství, protože Danka mě měla, to je vlastně ta historie, a my už si to jako, to je fakt, že člověk už si to jako nepamatuje, jo. Ale vím, že když jsem prostě byla malá a ona byla jako hodně mladá, tak už tenkrát vlastně mi říkala, no neřík i mi mami, jo, protože prostě jí to tenkrát jako nevěřili. Tak já jsem jí vždycky říkala jménem, jako vždycky Danka. Já jí vlastně ani mami neříkám. Jo? Čili mezi náma ty role jako vůbec nejsou takový klasický. Je to, není tam... já vím, na co se ptáš. Ty se ptáš na to, jaký to je být pod tím rodičem, který je větší autorita vlastně a jestli se tak trošku tešete, nebo... Ale vlastně u nás... Já bych se zeptala spíš, jaký to je být pod tou jako ano, dcerou. To já mám pocit, že jsme hodně jakoby rovnocení, nebo mně tak přijde, možná Dance přijde, že je pode mnou, ale jo, čili nejsme úplně takový klasický příklad jako rodinej, takže... Vůbec já si to vůbec prostě neuvědomuju. Vůbec pro mě je to vlastně, jak kdyby třeba sestra, kolegyně, vůbec si neuvědomuju tady tenhle ten jako rodinný post, jo, že to je ta dcera, ta hraje jako s tou matkou vůbec. Chápu. Nevím. Danko, a Nikče teda šéf, nebo jak to tam máte rozdaný? My jsme totiž nějak tak odbourali, já nemám ráda ty autority od malička. A mě ta autorita té matky je nepříjemná. Mně nebylo příjemné, že já mám jako být autoritou, i když to bylo jako u vozovkách dítě, tak to dítě mělo třeba větší vize nebo pravdu v tu danou chvíli. Takže já si kolikrát omluvám a říkám, Niky, já jsem tak šťastná, že nás prostě nezavřeli, že mě tě neodňali, protože když jsi ji nechtěla do školy, tak jsem jí napsala tu omluvenku. Říkala jsem si, no tak... se jí prostě nechce týrají, tam ta učitelka, já jí nebudu tady trápit, tak si jí nechce, tak pojede se mnou hrát. A ona mě potom říká, hele, Dani, uvědom si, že já musím do té školy. Jo, protože... jo, to je možná ono, jo, že jsem měla asi tu zodpovědnost za sebe a to je na tom jako vidět, že vlastně když tomu dítěti člověk fakt dá tu zodpovědnost, tak ono si ji fakt vezme. Jakože si říká, no ale... jako dítě, já už fakt jako tohle, to už se přece jako musím udělat, aby bylo tohle a tohle, no to jako, jo, jakmile vy mu dáte tu důvěru, tak já si myslím, že to dítě jako vás jako nikdy asi nesklame. Nebo já jsem to tak vnímala, že jsem
si prostě tu zodpovědnost teda vzala a přišlo mi to přirozený. Ani jsem, já, víte, jak je to s dětma, oni nic jiného než doma neznají. My nic jiného neznáme a mně to přišlo prostě přirozený. Takže. Jako, mně to přijde úplně fajn. Mně to přijde tak fajn, že je to člověk, kterýmu můžu věřit, který ho miluju, který je se mnou celý život. Jo, je to jako krásná věc. A když jsem vygumovala tu autoritu, kterou sama bych nechtěla, nesnáším ji nad sebou, a beru to tak, že to je, jak to je, a že i Niky mě občas vychovává, nebo já jí, nebo Bára mě a já Báru a všichni navzájem se tak jako různě se nevychováváme, ale už ta výchova je tím, že ten člověk je rovnocenný a že si nějak chová, že ti třeba řekne pravdu, protože my jsme třeba to založili na tom, že se říká pravda a ta pravda není vždycky líbivá, že já prostě to úplně nesnáším, jak v těch rodinách byl, že říká polopravda, jenom protože to není vhodný. A co není vhodný? Pravda není vhodná. Jako pokud ty říkáš tu pravdu, tak ono to jako, občas je to naštve, že oni něco řeknou, nebo já jim, to je jedno, nebo oni dvě mezi sebou. A teď, když je to ta pravda, která jako, tak co je pravda, že jo, to bychom mohli diskutovat, ale já to myslím teď jako objektivně v tom daném okamžiku, v té dané chvíli, mě je nějaký jako určitá jako kdyby pravda, tak ty si řekneš, aha, ale ono, oni to tak vidí, jako napřed je to naštve, ale pak je to pro tvý dobro, oni to tak vidí, oni vidí, kde děláš tu chybu, kde scházíš z té cesty, kde vlastně ty něco chceš, ty máš nějakou vizi, ale pak začneš nějak si to stěžovat tím, že si stěžuješ, že děláš nějaký takový, prostě nevěříš si a tak dál a oni se do tebe vůbujou. Řeknu ti, hele, tady děláš tu chybu. A když to vidím v těch jiných rodinách, tak to je pozor, to já jsem matka, já nikdy chyby nedělám, pozor, to já jsem nikdy neudělala chybu. 1000 chyb jsem udělala, 1 000 000 chyb. A jsem hrozně šťastná, že jsme to všichni přežili. A že s těma dle chybama prostě se teď podívám a říkám si, to je úžasná baba. Prostě tady vedle mě. Ona, já jsem vlastně vůbec s těma strašnýma chybama, co jsem dělala, tak jsem tohle jako kdyby ne dokázala, ale tohle jako vedle mě vyrostlo. Každý dělá všechno s chybama. Jo? Jo. Jsme prostě nebyli tak, každý dělá vždycky to, co nejumí. Jo, jasně. A já se jako na nikoho samozřejmě, na žádný rodiče nebo nějak nepoukazuju. Každý si vždycky myslí, že to dělá správně. A já jsem to určitě nedělala jenom správně. Já jsem to dělala jenom podle toho srdce a svýho vlastního pocitu. Bylo to třeba pro ty druhý divný. A my jsme to zase tak jako neprezentovali, my jsme si to nechali pro sebe, ten vztah a ty zákony u nás. Takže v podstatě to bylo tak. A to jsme zase u toho většinového, že můžou být si většina rodičů a těch rolí podobných, ale když by každý byl podle sebe, tak by byli by vlastně jiný. Jo, některý by byli fakt jako autority a mělo by to svoji váhu a některý by vůbec nebyli autority a bylo by to tam v té rodině. Že, jo, že málo té odvahy, to tak prostě, že to nejdřív musíš dovolit sobě, že jo, dělat si, co chceš a pak to můžeš teprve dovolit jako svýmu dítěti, jo, nebo svý rodině, že to je vlastně od teba. Ty, když si to nedovoluješ, tak jsou vlati, tak jak jsi vlati ty, jo, tak jsou vlastně všichni a teď než na to člověk přijde, že nemusí třeba. No. Ono to vystihuje, já bych ti to ještě zhrnula jednou Bářiným výrokem, který mě nejvíc pobavil v mém životě, že Bára s náma je třeba těch 14, pořád jako jsme taková parta a ona jednou tak seděla a říká, a Dani, víš, proč ty jsi tak v pohodě, že ty máš takový dobrý, jak víš, že máš takovou pohodu v tom životě, protože ty nemáš děti. Já jsem na to trošku zapomněla. No, takže já asi takhle jako bych to... Já mám takovou krátkou dobou paměť, takže některý věci vypouštím. Takže matka s dcerou. A já tady mám otázku, která měla být původně úplně poslední, že jste takhle vysmátý a happy, tak jaký je váš návod na životní pohodu? Asi je ještě trošku obširnější než jenom to, že jako nemít děti. Ne, vůbec tohle není to, my si vůbec nemyslíme, to absolutně ne. Naopak, to je úplně jako, ale hlavně to není zase věc, jako která je manipulovatelná, že jestli je máš mít nebo nemáš mít. Já si dokonce myslím, že ty, jo, holky, nebo který říkají, že jako děti nechtějí, že to je z toho odporu, jak jsou tlačený, aby je měli.
Protože jo, že samozřejmě může se stát, že někdo je, jsme odlišní, takže někdo je fakt nechce. Ale ten tlak některý velký z těch rodin a tak způsobí, že fakt já mám několik třeba kamarádek, takže říkala, absolutně prostě nechci. Akorát se stydím to samozřejmě říct, protože vypadám hrozně bezcitná, hrozně sobecká. Ale proč? Jako pokud ona to tak cítí, tak proč by to měla jako dělat? Nebo jenom protože to všichni očekávají, že to tak bude, že jsme všichni stejní. Jo? Že tam vůbec, jako, jestli děti mít nebo nemít, to vůbec není jako otázka na to. To není nikde daný. To, jak to cítíte tím srdcem, úplně svobodně. Jo. A já jsem si říkala, že jich budu mít třeba 5, že to je jedno. A pak jsem se tak nějak zarazila od toho prvního. Říkala jsem si, a ono to je dobrý, ono mě to stačí. Když se takhle dobře jako, vyšlo na první. Ne, jako fakt mám děti strašně ráda. Myslím si, že děti nás úplně povznáší, že jsou to takový naši andělé. Že to je něco nádherného. Ráda se mezi dětma schovávám, utíkám k ním, dávají mě fakt jako svobodu. Není to vůbec, že bych si řekla, že dítě, nemít děti je bezva, ale myslím si, že bezva je mít, když je mít chceš, když po nich toužíš, když jsi šťastná, když jim to štěstí můžeš předat. A je fajn, když je nemáš, když je nechceš. Protože co takový chudák, že se narodí, nikdo ho nechtěl a vlastně celý život se potýká s tím, že to bylo nechtěné dítě. Takže asi tak, no, je to úplně jedno, je to zase ta dvojpravda. Ať je to tak nebo tak, je to úplně fuk. A ten život, to štěstí, nebo ten návod na štěstí je jenom jediný. Následuj svoji vášeň, následuj, co tě nadchýná, co v tom srdci cítíš, tu intuici. A ať je to, co je to, jestli je to, že tě baví lítat po lesa, sbírat houby, prostě takhle to jeden udělal, že všichni se mu smáli. Teď je nejznámější houbař, který dodává do strašně drahých restaurací a vydělává miliony. A všichni se mu smáli. To znamená, nenechte se odradit. Prostě ať se smějou, to je úplně jedno, to je jejich smích. Ale prostě člověk by měl jít a nenechat se manipulovat, nenechat se zmást a jít tou... A absolutně opravdu asi nebrat nic osobně. Jo, jo, to strašně jo, je důležité. Jo, prostě jako dostat. A k té tvý otázce, jak to, že jsme takhle vysmátí, tak ono to není, že my jsme neustále jenom vysmátí. My jsme občas taky, máme na to takovej odborný název, říkáme tomu rypák. Dost často máme i rypáky, jo. Ale myslím si, že jde hlavně ale o to... To těm lidem dovolit, nemůžeme udělat, to, jo. To nemůžeme těm lidem udělat, aby se na to dívali. No takže ne, to jako hlavně maximálně, sobě, víš. Ale protože když si dovolíš důležitý luxus rypáku, ano, tak na to pěkně dojedeš. Takže ono je lepší se usmívat. Jedna věc je, že co bychom z toho měli, co by si z toho měla ty, co by z toho měl kdokoliv, kdo nás potká, kdyby jsme se neusmívali. A co bychom z toho měli my samotní. Ale druhá věc je, no já nevím, jestli to je návod tomu, jak docílit toho, aby se člověk usmíval neustále, ale myslím si, že vůbec o to nejde. Že jde o to si prostě jenom dovolit pociťovat to, co skutečně pociťuju. To znamená, že když chci mít toho rypáka, dobře, tak se schovám, nebudu s ním na ulici, nebudu s ním mezi lidma, ale dovolím si ho. A dovolím si pochopit, proč mám potřebu ho mít. Když chci brečet, tak si dovolím brečet, ale zeptám se sama sebe, proč vlastně, ale to potřebuju. Myslím si, že ve chvíli, kdy ty začneš ty veškerý pocity, nechci říct brát vážně, ale začneš je vnímat jako svoji součást a ne jako svýho nepřítele, proti kterému musíš bojovat, ale jako něco, co ti přišlo jenom upozornit na to, že něco třeba cítíš jinýho, než ty jsi smyslela, že cítit budeš, tak v tu chvíli tě to naučí něco o sobě, naučí tě to třeba to, že to, co ty považuješ za hrozný, co se kolem tebe děje, se možná úplně tak nemá vliv na to, jak ty se cítíš. Možná ty věci probíhají tak jako po povrchu a jsou to věci, na kterými jsme zvyklí smutně reagovat pláčem, reagovat naštváním. Ale když se na to podíváš z té jako jiné perspektivy, tak zjistíš, že to vlastně nejsou věci, kterýma seš ty sama. Ale že jsou to věci, které se kolem tebe dějí a ty máš možnost na ně nějak reagovat. A ty zjistíš, že máš ohromnou sílu a svobodu v tom vybrat si, jakou na ty pocity budeš mít reakci. Ty budeš třeba plakat a když propadneš tomu pláči, tak budeš v hrozně tragické situaci. Když se vypláčeš a necháš si jenom tu svobodu, řekneš si dobře, tak je to jenom pocit. Ale nebudeš se s ním stotožňovat, tak ten pláč za chvíli odezní a ty se můžeš zase smát.
A stejně no, taky to i s tou druhou stranou. I s tím anebo smíchem. Tě to naštve. Nebo tak dlouho nebo, do toho spadneš, no. Jako opravdu, jakože jsi hrozně, jako máš pocit, jsi strašně nešťastný. A v určitém bodu, to je takový to, někdy to je fakt až odražení od dna a někdy je to dřív, že ti to hrozně potom naštve, že jsi takový bezmocný chudák. Jo, že ti to tak vytočí totálně, že už si začneš vlastně, si řekneš, a nebude to tak. Prostě jako, bude to dobrý, prostě já si teďka poradím, je to. A vlastně ty se fakt od toho odrazíš a najednou vidíš, že ty věci se odvíjejí úplně jinak. Je to někdy to člověk potřebuje, že vlastně to toho jako by trochu spadne a pak ho to z toho vyhodí, že si řekne, ale to přece tady jako nebudu furt padat dolů. Jo, je to, a zvolí si, tak jsi říkala, ty tu reakci sám, jak bude reagovat a ono se potom děje něco jiného, že jo. Prostě ta reakce rozhoduje o tom, jak se ten život bude odvíjet. To znamená, tak jak my se díváme na ten svět, tak se nám prezentuje ten svět jako zrcadlo. Takže jako film, když píšu scénář, prostě píšu si ten život. A tak, jak si ho píšu, tak se mě odehrává, může mě kdokoliv tvrdit, že to je venek. Ne, ten venek se jenom odráží a on se mnou nějak jako koresponduje nebo nekoresponduje. A tak, jak já na něj zareaguju, pokud zareaguju negativně, tak se mě ty negativní věci začnou hned v chumlu vracet, že jo? A pokud jsem schopná v tom negativním vidět ten posun, to pozitivní, tak najednou se otevře jiný okno. Jiný okno, který mě přináší zase ty pozitivní věci. Takže záleží vážně jen a jen na nás, jak ten život se bude odvíjet, jak ten náš scénář bude napsán a jak to všechno skončí. Podle toho, jak reagujeme. No. A když se ti třeba podaří být pozorovatelem sám sebe a těch svých třeba úplně šíleně trapných reakcí, u kterých jsi říkal tisíckrát, já už takhle nebudu reagovat, já si to dopředu rozmyslím a teď ono to vyletí. A ty už to nemůžeš jako vrátit zpátky, takže už jsi zase tak blbě reagovala. Když se na to podíváš z vrchu, tak je to docela komedie, no tak potom nebuď vysmátá. No, jo, jo. Moudré jste, dámy. No, poslední doporučovací okénko. Co máte na Brně nejraději? Všechno. To je spousta věcí. Dobře, tak můžeme bazén začít. Bazén na Kraví hoře. Kino Art a kavárnu Meet Me na Veveří. No, jako všechno. Brňáky. I to, jak Brňáci žijou pro Brňáky. To znamená, že to je strašně cítit, že tady jako každý žije pro to svoje místo. Jo, že to není jako v jakýmkoliv, teď vůbec nechci jako tady šermovat jako Prahou, protože mám ráda, ale je to v jakýmkoliv velkoměstě, je to, že tam je to spíš tak, že tam přijedou lidi zvenku a chtějí si z ní něco vzít, kdežto to menší město, ale stále město má to, že tam jsou ty lidi, že když už tam zůstanou, tak oni se jako budujou mezi sebou takovou jako, a pro Brno je to naprosto typický, takovou fakt jako pohodičku. A každý je, my tomu říkáme brněnský kemík, jo. A to je prostě, že brněnský kemík vždycky, když je jakýkoliv problém, tak zná zase jinýho kemíka. Máš takže kámoš, je to vlastně máš úplně, kemíky a úplně v pohodě a není co řešit a nebere to moc vážně a kemíci si prostě jako pomůžou všichni a je tady ta atmosféra taková jako pohodová, taková jako, nebo je, nám se tady jako fakt žije strašně hezky. Já bych to teda neříkala tak nahlas, já mám strach, že nám sem pak všichni najedou. No oni už sem vlastně najíždí, protože se říká, že Brno má ty nejlepší kavárny a tak. A teď my, jak hodně jezdíme, tak my to pořád posloucháme. A vy máte prý u vás ty nejlepší jako to gastro a ty kavárny a tohle. A my vždycky tam zajedeme a všimla jsem si z toho, my tam teďka hodně budeme jezdit, my si říkáme. Ne, ticho, nic neříkejte. Není to špatný. A nějaký ten podnik, kavárna, restaurace, to jsme říkali, to je vlastně kavárna Meet Me na Veveří, je to kavárna našich kamarádů, on je Řek, ona Češka, zamilovaná do Řecka, takže tam, byť je to brněnský, tak tam ochutnáte opravdový Řecko a je tam ta neskutečná řecká pohostinnost a srdečnost a pohoda. Tam to máme rádi, ale těch míst je spousta. My tady máme neuvěřitelné množství jako příjemných kaváren, že vyzdvihnout jednu je, samozřejmě my máme svý oblíbený, ale vyzdvihnout jednu, člověk nedokáže vyjmenovat úplně všechny, který má rád a tím pádem, když řekne jenom tu jednu, tak mi těch ostatních bude líto, jo, ale jako všechny kavárny jsou je spousta, je to úplně úžasný, třeba, že si člověk sedne v Morgalu do toho
do toho nádvoří a připadá si najednou úplně jak někde v paláci a jsou tam taky výborní, dělají výborné věci. Jo, že kafe pod nebí je úžasný. Jakože je spousta kaváren. Já vlastně, kdybych je měla vyjmenovat, tak bychom tady dlouho seděli, protože my je máme rádi, ty kavárny. Ale je pravda, že to Meet Me je pro nás srdeční záležitost v tom, že tam je to hodně osobní. Že tam vlastně ty dva lidi tomu dávají srdce. A vždycky všechno, kde je ta osobitost, to srdce, to nadšení, prostě ta láska, jo, tak vám je úplně jedno, nebo prostě ti jedno, je to tam hezký, ale jako bylo by ti jedno, jak tam vypadá. Ty tam jdeš proto, že je tam to srdce. Jo, a pak někdy přijdeš do nějaký kavárny, která je z poslední módy, tam nablejskaná. Je to tam všechno vypolírované a prázdný a není tam jediný předmět, aby to náhodou nehyzdilo. A připadáš si, jako kdybys byla někde vyexpedovaná někde na měsíci. Prostě ono tam vlastně je to a dáte si ještě něco a ještě něco si dáte a dáte si ještě něco a ještě jednou to bude. A ty si říkáš, a za co tady jsem? Já jsem tady za toho konzumenta, ne za toho člověka. Že jo? Takže my jako lidi si myslím, že hledáme, kde budeme jako lidi, kde budeme mít toho kemička, toho kamaráda, toho člověka, kterýho rádi uvidíme a vyměníme si ten úsměv, to teplo, jo. Takže tam vlastně ani nejde o to, že musíme říct, máme krásný kavárny, ale že řekneme, týhle kavárně je srdce, týhle kavárně je to, co já v kavárně hledám, to znamená, je tam to, co nás jako nějak spojuje, to, co nám nad tím kafem prostě dává dohromady. Tak, a těch je v Brně hodně. A já jsem se ještě vzpomněla cukrárna Tři ocásci na Gorkého samozřejmě. Ty mají nejlepší, že? Ty zákusky. Mají nejlepší zákusky, no a pak tady v Brně, že jo, máme, to je jako až trapný říkat Brňákům, ale máme tady chleba Brno, který je úplně dokonalý. Máme tady třeba, já mám moc ráda můj favorit bezobalový obchod Nosáček, který už je teď dvakrát v Brně, jednou na Smetanově a jednou na Milady Horákové. A to mi přijde něco tak úžasného a přirozeného a smysluplného, že to se stává vlastně mým nejoblíbenějším obchodem. Objevili jsme teď v tu farmu Ráječek, kde se dá nakoupit zelenina. A ta je vlastně taky bezvadná. Tohle je na tom Brně nádherný, my tady máme opravdu všechno a to, co je na něm ještě úplně pro nás možná nejpodstatnější, je ta velmi snadná dostupnost přírody a lesa. Když z toho centra nasedneme do auta a jsme za 15-20 minut opravdu v hlubokém lese, ať vyjedeme jako směrem na Voskovice nebo směrem na Vranov nebo jakýmkoliv na Mikulov, tam je to trochu dál, ale jo, jakýmkoliv směrem, tak vlastně můžeme trávit ten čas v přírodě a to je pro nás taky hodně podstatný. Být jenom v tom tichu, v tom klidu, v tom přijetí těch stromů, to je... Jako přiznáme se, že jak vysvětne slunko, tak opravdu okamžitě mizíme v lese. Takže to v tom městě moc tomu nedáváme, ale když je třeba takhle, tak zase rádi, zajdeme do toho kina, do té kavárny, mezi ty kamarády, povídat si. To už je zase jiná atmosféra, že? Ale ten les je asi, to je takový chrám. No. V tom lese vlastně, to říkal vždycky můj děda, les je chrám, ve kterém já hovořím s Bohem. A já když si na to, vždycky si na to vzpomenu a říkám, ano, a tady se dá s tím Bohem opravdu hovořit, protože tady mě ty stromy, ta tráva a ten mech, tak to mě teda rozhodně neruší. Jo, takže to je asi pro nás to úplně top, je ten les. A potom je samozřejmě to Brno. Který ti, co se tady narodili, milujou, že? Zvláznění. Mě vždycky při každé i té opravené omítce, mě jako skoro ukápne slze, jak mě to dojme, jo. Je to zase hezčí. Jo, já úplně, už ty stavy mám už jako takový přehnaný trošku. On je ten rodilej, tak jo, proto. Jo. Dámy, já vám moc, moc děkuji za rozhovor. My tobě taky. My tobě děkujeme a moc vás obdivujeme, že to tady takhle jako krásně, kameramán tady koukám, na něho není vidět, že to tady tak krásně zvládáte a že jste vlastně úplně profesionální, perfektní a že se od vás máme co učit. To je vlastně další brněnská výsada Made in Brno, taky věc, která stojí za věc. Tak děkujeme za pozvání. My děkujeme, děkuju. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Ahoj, nashledanou.
Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno.